na celý měsíc, krásný dlouhý měsíc zdarma. Tak budete si moci stahovat jakoukoliv hudbu, jakékoliv novinky, nebo třeba staré hitovky, nechám to taktéž na vás. No a teď, jak si poradíte s 5000? Chcete je nebo nechcete? No tak možná jste měli pestrý víkend, možná jste utratili spoustu peněz, tak třeba teď je budete chtít dostat zpátky. Nemusíte vůbec nikam chodit, nemusíte se hlásit na nějakou brigádu, nemusíte brouzdat po internetu na různých, já nevím, inzerátech, jak rychle získat zpět to, co jsme třeba propili, protančili. No, tak nechám to na vás. Nevím, co jste dělali o víkendu, možná mi to taky můžete říct, ale důležité je, co mi řeknete, jakou částku mi řeknete. Jakou částku máte? Jakou částku jste spočítali tady vedle mě? Já si myslím, že je to docela dobře vidět, tak přece jenom se na to trošičku soustřeďte, přepočítejte to ještě jednou. No a je to víc než 5000 korun nebo míň? Tak já si myslím, že na to dokáže si odpovědět každý, že určitě. Je to méně než 5000, ale to je jediná a nápověda, kterou ode mě uslyšíte. Více toho ode mě neuslyšíte ohledně peněz. Tak, halo, halo, krásný večer, kdo je tady se mnou? Já? Halo, já špatně slyším, můžete slumit hudbu a prosím, kdo je na druhé straně? Petra. Petro, řekni mi tvůj tip. 315. Prosím. Tak to není správný tip, děkuji. Tak jestli režie může slumit trošičku hudbu, abych slyšela ty vaše tipy. Já věřím, že další tip už bude správný a že to zazvoní telefonu uslyším taky trošku lépe. Tak zkoušejte. Já věřím, že máte při ruce třeba tento přístroj, trošku možná už historický, já nevím, jestli ho ještě vlastníte, já teda už ne, ale nebo mobilní telefon, to je jedno jaký, jestli chytrý, nebo takový ten základní, já si myslím, že ten je nejlíp ovladatelný, ale dobře, to je věc vkusu, tak jakýkoliv přístroj použijete a bude tam číslo 970 99 99, tak vám to může vydělat třeba na nový mobilní telefon, nebo třeba na tu útratu, kterou už máte za sebou a teď vaše peněženka je tak nějak opuštěná, bez peněz, tak tady je, můžete samozřejmě doplnit. Halo, halo. Halo. Ahoj, já tě zdravím, tvoje jméno. Čau, tady Silva. Já, tak Simonka, doufám, že jsem slyšela správně. Ne, Silva. Silva, pardon, promiň. Uh-huh. Tak řekni mi, jakou máš částku pro mě? 420. 420, no, děkuju, ale není to správně, škoda. Tak Silvi, promiň, že jsem ti tak nějak zpytvořila tvoje jméno, ale není to správná odpověď, škoda. Tak pokud máte někdo rentgenové oči, tak tady vidíte řešení a už to není 5000 korun, ale 7000 korun, co vám za to dám. Tak 7000, já věřím, že tahle ta sedmička na začátku téhleté částky vám přinese nejen potlesk, ale taktéž i tuhletu částku do vaší peněženky, tak zkoušejte přemýšlet, kolik peněz, nebo lépe ne přemýšlet, ale počítat, kolik těch mincí vidíte ve všech trojúhelnících. Tak počítejte, přemýšlejte, sčítejte všechny české korunky, za které byste si mohli cokoliv pořídit. No a tady vám nabízím 7000. Tak 7000 tam přece jenom asi nebude, ale nějaká částka určitě. No a ta je napsaná tadyhle v téhle obálce. Jen tak pro pořádek, abyste si nemysleli, že si budu vymýšlet různě částky a tak to ne. A možná bych i to zapomněla v průběhu tohohle, téhleté hry. Uvidíme, jak dlouho ji budeme hrát. Tak zatím si tu částku pamatuju, tak věřím, že vy se k ní taky dopátráte. Tak doufejme, že to bude velmi, velmi brzo, protože jak jsem říkala na začátku pořadu, tak mám pro vás připraveno spoustu her. Jak se můžete zúčastnit konkrétně tohohle kola? Velmi snadno, že vytočíte telefonní číslo, které máte na obrazovce, mimochodem, jste to slyšeli, já myslím, že jo, 906 70 99 99, nebo ze Slovenska je to 0900 700 488. No a pokud budete nejrychlejší ze správnou odpovědí na lince, tak se dostanete až sem ke mně. Sice ne fyzicky, ale po té zvukové stopě, já si myslím, že to stačí. No a pak chci po vás slyšet jen taky jméno, protože jsem zvědavá a chci se seznámit, mimochodem já jsem Jitka. A potom chci vidět tu jednu jedinou částku. Ke které jste se dopátrali, ke které jste přišli, jak jste na ní přišli, to si nechte klidně pro sebe, to mi je úplně jedno, ale potřebuji ten správný tip, nebo respektive ten správný výsledek, abych vám mohla vyplatit 7000 korun. No a i když se tak nějak i kovaříček trošku utne,
tak nemusíte plakat, nemusíte být smutní, protože vy stejně dostanete něco od nás a to je samozřejmě spousta hudby v podobě Music Jetu na celý krásný dlouhý měsíc zdarma a samozřejmě s to nejvyšší rychlostí, s tím nejvyšším tarifem, který tam je a to je tarif naplno. Tak já si myslím, že to je suma sumárum tak nějak přibližně návod na to, jak si vydělat 7000 korun a nebo získat spoustu hudby, tak nebo obojí, to taktéž je možné, tady u nás v Music Gameu, tak zkoušejte přemýšlet a nebo počítat. Tak možná, když už máte v ruce ten mobilní telefon a jste tak trošku možná zlenivělí nebo unavení po tom víkendu, ten bývá velmi náročný občas, tak si tam najděte, já nevím, třeba kalkulačku, pokud je to na vás příliš náročné, tohle to tady vedle mě, nebo jakoukoliv techniku byste zvolili, třeba že někoho probudíte, ale pozor, budete se asi muset rozdělit 7000 na polovic, tak to je nějaké dělení, to po vás teďko nechci, já chci po vás sčítání všech českých mincí, které vidíte tadyhle vedle mě na obrázku. Ve všech trojúhelníkách, tak zkoušejte, počítejte a samozřejmě i volejte, protože to je k tomu důležité, tak zatím tak moderní techniku nemáme, i když mi někdy tak nějak rozum stojí z těch chytrých telefonů, třeba když jsme u těch telefonů, jak to vůbec je možné a tak dále, no nebudu se do toho pouštět, ale rozhodně to bez telefonu nejde. Pokud na mě budete doma křičet různé částky, různé sumy, tak bohužel já nebudu vědět, že právě třeba Martine, ještě jsem tě dneska neslyšela, nebo kdo tady ještě stálice, Honza, Lukáš tady byl párkrát, tak bohužel takhle to neuslyším, musíte hold vzít do ruky do sluchátko, vytočit nebo třeba vyťukat telefonní číslo, anebo ten mobilní telefon znovu tedy bohužel zapnout, bez toho to nepůjde. Tak to zkoušejte dál, kdo bude nejrychlejší se správnou odpovědí na lince, může být až tady u mě a uslyšíme se, seznámíme se, já vám rozdám peníze, 7000 korun, respektive otevřu tuhletu obálku, je to velmi pečlivě zabaleno, takže vám neřeknu, kolika ciferné číslo to je, to nechám zcela na vás. Tak měli jsme tady rozmanité typy, které se od sebe velmi lišily. A to nebylo jen v pár korunkách, ale ve velmi vysokých částkách, teda aspoň pro tento případ. Tak vy můžete možná udělat něco mezi tím, ale mezi čím? No, já jsem vám říkala, že si to máte psát na papír, že si máte poznamenávat ty typy, které tady zazněly. Tak teď už to určitě učiňte a možná to bude poslední typ. No ale